Strana dvě, prázdný trojuhelní, cvičení dvě. Přečteme si zadání. Přečtí, utvoř otázku a odpověď. Tak jdeme číst. Budeme číst pěkně slova dohromady. Ema má dvě pera, dívka s copama má jedno pero. Porovnáme to. Dvě pera, jedno pero, dvě pera jsou více než jedno pero. To jasně vidím. Takže můžu říct, že dva je více než jedna. No a ta otázka, kdo má více? No Emma má dvě pera, dvě pera je více než jedno pero, takže Emma má více. Tak, druhá věta. Matýsek má jedno pero. Emma má dvě pera. Prohlédneme si to porovnání. Jedno pero, dvě pera. No jasně, vidím, že jedno pero je méně než dvě pera. Mohu proto říct, že jedna je méně než dva. Tak a zase otázka. Kdo má méně? Matýsek má jedno, Emma má dvě, jedna je méně než dvě, Matýsek má méně, ten má méně per. Tak a třetí věta. Dívka s copama má jedno pero, Matýsek má Jedno pero. Jedno pero, jedno pero? Aha. Jedno pero je stejně jak jedno pero. Jedna rovná se jedna. A já se zeptám, kdo má více nebo méně? No nikdo nemá více nebo méně. Oba dva mají úplně stejně. Takže jsme se naučili porovnávat čísla jedna a dvě.